Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu pokračujeme v tom, co jsme si ukázali minule. A to jsou další kartičky z NHL MVP série 2022 až 2023 od Upper Decku. Jsou to všechno ty tlusté balíčky s 28 kartama. A jestliže jste se koukali posledně, tak víte moc dobře, na co se máte dneska těšit a na co se připravit. Já jsem v tom minulém videu zmiňoval, jaké mám zhruba očekávání od těchto balíčků. A protože se nám poměrně protáhlo rozbalování toho balíčku z té předchozí sezóny, což je tady tahleto. A jsou to tyhle ty kartičky, které se moc povedly, protože tam ani jednu z nich ještě zatím nemám a vytáhl jsem tam spoustu srdcovek a zajímavých záležitostí. Tak pokud jste to video náhodou neviděli, určitě se na ně ještě podívejte, ale já to nebudu dlouho natahovat a podíváme se, co se tentokrát zadaří tady. Já jsem v tom předchozím videu zmiňoval, co bych si tak jako přál, aby jsme tady vytáhli. A já to schválně teďka nebudu říkat, protože byste měli podobně jako já navázat v té kontinuitě a spolu se mnou teďka se buď radovat nebo nadávat na to, jestli to očekávání se naplnilo nebo naopak ne. Takže se na to společně podíváme. Já tady budu mezi tím se snažit velmi rychle dohledávat případné nejasnosti nebo kartičky, u kterých si nejsem jistý, jestli už je ve sbírce mám nebo ne. A budu se vám snažit to tady rozstřídit na ty nové a na ty staré, řekněme. A hnedka ta první je nová, Nikolaj Ehlers za Winnipeg Jets. Tu totiž ještě zatím ve sbírce nemám, takže super začátek a pokračujeme v krasojízdě, protože jako další je tady jeden z těch, řekněme, snů, které jsem si tady vysnil, a sice mít tady dalšího hráče za Seattle Kraken, kteří v téhleté sezóně jsou milým překvapením aktuální sezóny. Takže tohleto je můj druhý hráč za Kraken v téhleté sérii. A hnedka další kartička je zase kousek, který nemusím ani dohledávat, protože vím zcela jistě, že brankáře Tečera Demka za Vancouver Canucks zatím ještě nemám. Takže to je super. Tak to už je třetí kousek. Dál tady máme Chrise Kreidera. Zrovna dneska jsem koukal na zápas New Yorku Rangers proti Caroline Hurricanes. A tohle to je hráč, který mi stama poměrně utkvěl. Takže si ho pamatuju. Nicméně v mé sbírce, která už je poměrně početná v rámci Rangers, tak ho zatím nemám. A jelikož on je poměrně klíčový hráč pro ten tým, tak je to super. Takže to mám radost. Potom je tady Josh Norris za Ottawa Senators. Jeden z mých asi nejméně oblíbených týmů. A toho zatím ale taky ještě nemám. Tak to je super. A potom je tady Nazem Kadri. Nazem Kadri, který vyhrál Stanley Cup právě v tomhletom dresu Colorado Avalanche. Nicméně teďka už hraje za Calgary Flames. A co jsem měl možnost zatím vidět, tak tam nezáří úplně tolik, jak asi všichni doufali. Nicméně v mé sbírce zatím ještě není. Je to mimochodem první muslim v historii NHL, který nad hlavu zvedl Stanley Cup. Takže to si myslím, že je poměrně zásadní informace a díky tomu se už navždy zapsal do historie a bude už navždycky vzorem spousty muslimských dětí, což si myslím, že je moc fajn. Takže tomu přejem a je to hráč, kterého mám rád. I protože Jonathan Binnington mu, nebo Jordan Binnington mu hodil flašku skleněnou do hlavy, což od něj nebylo vůbec hezké. Potom tady je Marc-André Fleury, taky jeden z mých oblíbených brankářů, který ty týmy taky střídá jak ponožky, mi docela přijde. A tady je aktuálně teda v dresu Minnesota Wild. A co se týče Minnesota, tak tu zatím nějak přehnaně zastoupenou ve sbírce nemám, ale mám tady Kaprizova na té vzácnější kartě, což je super, ale
Flaryho zatím ještě ne, toho mám z té předchozí sezóny, ale v téhle toho zatím ještě nemám, takže super. Potom je tady Noah Hanifin, to je taky jméno, které je mi už povědomé docela, ale ne natolik, abych vám o něm dokázal vyprávět. Ale taky je to nová kartička, takže super. Další je tady Seth Jones, což je zrovna hráč, na kterého jsem koukal včera, protože jsem se díval na zápas Chicago Blackhawks, jeho týmu proti Arizoně, Coyotům, a on tam právě vstřelil gól a těch Jonesů tam teďka v tomhletom zápase bylo víc, Jonesů a Johnsonů, takže v tom byl docela zmatek i pro komentátora, který to přiznal, že musí teda zmiňovat všechny i s jejich prvním jménem, aby v tom bylo jasno. A tohle to je hráč, kterého zatím ve sbírce nemám, takže super. Potom je tady Tim Štycle, toho ve sbírce mám už zcela určitě, ale mám ho v té vzácnější verzi. Takže rychle mrknu, jak je na tom tady. Jestli ho mám i v té normální, a nemám ho ještě v té normální, takže i on je nová karta pro mě, tak to je super. Potom je tady Anders Lee z New Yorku Islanders, což je hráč, kterého tady zatím taky nemám. Je to možný? Ryan Nugent Hopkins, jeden z poměrně důležitých hráčů za Edmonton Oilers. Když už nedává góly, tak na ně většinou aspoň nahraje. A to docela sympatiák mi přišlo. A co se týče ale mojí sbírky, tak už ho mám, nicméně mám ho na té Ice Battles verzi, ne na téhle té modré, mám ho právě v té oranžové, to znamená, beru to jako novou kartu a pozor, máme tady tu vzácnou Encounters on Ice a to je Alex de Brinket společně s Kevinem Fialou, no tak to je super. Těchhle těch kartiček zatím ještě moc nemám, ale moc se mi líbí, jak vizuálně, tak v rámci toho, že podle toho si člověk vlastně docela pěkně potom musí seřadit ty týmy, tak aby to navazovalo tak nějak hezky, že vlastně skončíte s Chicagem a navazujete s Minnesota Wild, tak to je moc hezké a navíc Alex de Brinket je fajn. Kevin Fiala zatím na mě žádný velký dojem neudělal, ale to není nic proti němu. Takže super, to mám radost. Potom je tady Anthony Duclair na Ice Battles a to si myslím, že je taky nová kartička. Takže velmi rychle zkusím dohledat. Trošku tímto video dělám jako delší, ale věřím, že to třeba pro vás má aspoň nějakou jakoby přidanou hodnotu, když si na základě toho, jestli tu kartu mám nebo nemám, můžete trošku utříbit, jestli je ta daná karta více či méně vzácná. A to i přesto, že se jedná o tu base kartu, která vlastně prakticky řečeno vzácná není vůbec, ale i mezi těmi base kartami můžete narazit na nějaké, které vám padnou častěji a nějaké, které třeba tolik ne. A tohle to je kartička, kterou zatím ještě vůbec nemám, takže super. A další máme Sidney Crosby. Tak to je pecka, protože to je další splněný sen. Zmiňoval jsem tady v tom předchozím videu, že bych chtěl někoho z Pittsburghu a tady máme zrovna největší hvězdu Pittsburghu. Tak to je super. Trošku mě mrzí, že to není na nějaké vzácnější verzi té karty, ale i přesto konečně mám Sidneyho Crosbyho ve sbírce. Tak to je velká paráda. A jako další tady máme nováčka, deklase Chisholma, obránce Winnipegu Jets. A jestli se nepletu, tak to je taky nová karta, protože není mi povědomé, že bych měl někoho z Winnipegu, kdo na hlavě nemá helmu. Můžu se samozřejmě mýlit, proto se radši přesvědčím velmi rychle, jestli to tak je nebo není. A já tady sice mám začátečnickou kartu, ale je to Dylan Samberg. A to je všechno, takže i tenhle ten nováček je pro mě nový.
Potom je tady Filip Danault, centr z mého poměrně neoblíbeného týmu Los Angeles Kings, který mě prostě nějak jako úplně neoslovil. A je to karta, kterou mám už po třetí. Tak trošku jsem to tušil, když jsem viděl tu fotku, ale nechtěl jsem to říkat dopředu, takže toho dávám teda na kupku karet, které už mám. A potom je tady hnedka jako další Darcy Kemper, ještě v dresu Colorado Avalanche, který mi získal Stanley Cup a toho už mám taky. Teďka je to aktuálně brankář už Washingtonu Capitals, což je zase jeden z důvodů, proč mě trošku štve, že ty kartičky nejsou jako aktuální, i když by vlastně měly být. Protože u spousty hráčů, prostě když měnili ten tým, tak tady jsou ještě v těch starých týmech. No a dál tady máme hráče z Králů a sice Rileyho Smise, což je hráč, kterého už tady mám a mám ho dvakrát, takže tohle je už můj třetí Riley Smith. Tak z toho už takovou radost nemám. Mika Zibaneža, tak toho mám zcela určitě, to si myslím, že je skoro zbytečné tady hledat. A je to tak, i toho mám už teďka po třetí, takže nic moc. Dawson Mercer, poměrně vycházející hvězda, aktuálně hraje stále za New Jersey Devils. A je to hráč úspěšný, ale už ho taky mám, takže tohle to je můj druhý. Dávám tady stranou Ryan Strome, teď jsem na něho koukal, taky už ho mám, takže bohužel. Cole Caulfield, jedna z reálně asi možná největší hvězda, minimálně i mezi těmi nováčky z té předchozí sezóny, která teďka se stává větší a větší a slavnější a slavnější. Nicméně je to karta, kterou mám už teďka po čtvrté, takže bohužel. Potom je tady Niklas Backstrom, to je mi taky docela povědomé, ale kde já mám Washington Capitals? Jo, ano, a je mi to povědomé z toho důvodu, že Backstroma mám už po čtvrté. Věřte tomu nebo ne. A potom je tady další Pittsburgh, tentokrát Richard Raquel, a to je právě jeden z mála hráčů Pittsburghu, které už mám. Respektive, když bych nepočítal toho Crosbyho, tak mám tady právě Jakea Gintzla a potom právě tady Raquela. A Raquela už mám třikrát a tohle to už je můj čtvrtý. Tak to asi nemuselo být. No a David Pastrňák, měl bych z něho radost, ale i jeho mám už po čtvrté. A Jordan Binnington, zmiňoval jsem ho před chvílí, ano, i jeho mám už po čtvrté. A Andrzej Kopitar, i jeho už mám. Podívám se. A chvilka napětí a i jeho mám už po čtvrté. No věřili byste tomu? Tak sporek toho balíčku se moc nepoved. Takže pojďme dál. A asi by bylo fajn, kdybych to trošku zrychlil. Protože těch karet tady máme ještě hodně. A už jsme na nějakých 13 minutách. Začínáme tady Brandonem Sádem, což je hráč, kterého tady zatím, pokud vím, ještě nemám. Musím se rychle přesvědčit. Možná bych si měl udělat tady nějaké složky na to, kde který tým je, protože některé si pamatuju, že jsou v tom albu více vpředu, u jiných zase si tolik už jistý nejsem. A St. Louis Blues je právě jeden z nich, protože tady fakt nevím, kde v tom albu jsou. A no dejte určitě vědět, jestli to podle vás stojí za toto takhle tak jakoby narychlo dohledávat, abyste věděli, jestli fakt ta karta je či není nějak zvlášť vzácná, a nebo jestli je to pro vás nadbytečná informace, ale já věřím, že to třeba pro někoho užitečné může být. No a jak jsem zjistil, tak světe div se, tak já ze St. Louis Blues asi tady jako snad nikoho nemám, nebo co? Ale to nedává smysl, protože vím, že mám přece toho Binningtona. Takže já to
album teda projedu ještě po třetí, no a tak tady je to. No, tak jo, tak nemám ho. Pardon za to čekání. Carter Verheek z Floridy. Tak to je hráč, kterého tady zatím ještě nemám. Tak to je fajn. Eli Tolvanen, tak zase zmiňoval jsem přání ohledně toho mít jako více hráčů Nashvillu, což se mi tímto plní, protože tohoto ještě nemám, takže jsem rád. Ryan Suter, to mě docela zajímalo, jestli má něco společného s Piasem Suterem, to si musím potom najít. Ale co si myslím, že je tady klíčové, tak je ta skutečnost, že ho ve sbírce zatím ještě nemám. Takže super. A máme tady další Nashville, tentokrát je to Matt Duchene, což je zase jednou hráč, kterého tady ještě zatím nemám. Takže opět super. Mám radost. Potom je tady Matt Dumba. A to je prosím pěkně hráč z Minnesota Wild. A Minnesota je na tom tak, že Matta Dumbu už tady jednou mám. Takže bohužel ten patří mezi ty, které už mám. Potom je tady John Carlson z Washingtonu. A toho už mám, ale mám ho na Ice Battles, ne na téhleté modré, takže dávám ho mezi ty nové. Clayton Keller z Arizony. Nebo z Arizony. To je hráč, kterého už mám na Ice Battles, ale ne na téhleté modré, takže taky to počítám za novou. Jakea jsem tady zmiňoval před chvilkou a je to opět ten stejný případ. Už ho mám na Ice Battles, ale zatím ne na téhle modré, takže taky ho dávám mezi nové. Zmiňoval jsem, že bych chtěl více hráčů z Anaheimu a jeden takový tady je. A je to Adam Henrik, ale toho už právě mám jak na té modré, tak na Ice Battles. Takže bohužel. Alex Nedeljkovic, toho mám zcela určitě. Charlie McAvoy, toho si myslím, že taky mám. Ale tady se radši ubezpečím. Je to jeden z takových jako hráčů Bostonu, o kterých sice člověk ví, ale aspoň já ho zatím nějak výrazně jako nevnímám v té hře a už tu kartu mám, takže budiš. No a potom tady máme další Encounters on Ice. Tentokrát je to Viktor Hedman a Alexander Barkov. Tím pádem já budu muset seřadit zase to album tak, aby to dávalo smysl. Tím pádem tady už za Tampou Bay nebudu mít Edmonton jako doteď, ale budu tam tím pádem muset dát Floridu. Což ale nevadí. A protože to je hezká karta. A jako další tady máme se stříbrným podpisem, to je tentokrát poprvé, co se nám to tady podařilo vytáhnout, je to Boone Jenner, hráč Columbusu Blue Jackets. To je taky tým, který je mi tak nějak obecně celkem jedno. Úplně nenacházím moc důvod jim jako fandit, ačkoliv tam mají Voráčka, jenže jakože Voráček teďka jako velmi nemocný a možná už teda tu kariéru ukončil, i když to ještě neřekl na plnou pusu, tak mě ten Columbus moc nebere. Ale jinak je to hráč, kterého už mám, ale ne teda v téhleté podpisové verzi, ale v té klasické modré, takže super, to je fajn, to mám radost. Potom je tady Jean-Gabriel Pajot z New Yorku Islanders a to je člověk, kterého já už mám na Ice Battles a tady je taky Ice Battles, takže už teda ho mám. Filip Grubauer, další hráč do Seattlu, tak to je super, to mám radost. Juse Saros, brankář Nashvillu, tak to je taky novinka, taky do toho Nashvillu, co jsem si přál. Další Seattle, Jenny Gourde, zase super. Tak to jsou výborné kousky. Blake Wheeler z Winnipegu Jets, taky tým, který mě vůbec nebere. Teďka se jim sice daří a nějak jako docela překvapivě
lezou víc a víc nahoru v té aktuální sezóně, ale zatím mě nechávají totálně klidným. Tohoto hráče ještě nemám a tím pádem super. Jacob Slavin, toho si myslím, že zcela určitě ještě nemám. Z Caroliny Hurricanes. Tak a je to tak. Takže i on rozšíří řady. Ivan Provorov, to je člověk, kterého už mám. A mám ho, jestli se nepletu, i s podpisem. Zrovna včera jsem taky přitom koukal i právě na Philadelphia, jak prohrála proti Maple Leafs v poměru 6-2. A je to tak, Provorova už mám jak se stříbrnou vražbou a podpisem, tak s Ice Battles, ale nemám ho zatím na téhleté modré klasické barvě, takže super. A máme tady Trevora Zegrase, no tak to je super. Není to už teda nováčkovská karta, protože tohle to už je jeho vlastně druhý ročník, ale já ho ve sbírce zatím ještě nemám a chtěl jsem ho mít, protože ty baseballové góly, které on dává, ty jsou super a mrkněte se určitě na nějaké video na YouTube, nějaké Best of Trevor Zegras, protože tohle to je hráč, od kterého se čekají velké věci a který by postupně mohl ten Anaheim vytáhnout nahoru, protože je to teďka jeden z nejhorších týmů. A takže já jsem velmi rád, že se mi tady podařilo ho mít. Dál tady máme Williama Carlsona. Toho mám pocit, že už asi mám. Těch kartiček je tentokrát opravdu hodně. A je to tak, toho už mám tentokrát teda po čtvrté, jestli správně počítám, jestli tady už se jednou neobjevil. Sean Monahan, toho si myslím, že už mám taky. Je to tak, už ho mám dvakrát minimálně. Lucas Raymond, tak tady bych samozřejmě byl normálně velmi rád za hráče z Red Wings, ale Lucase Raymonda už mám a mám ho ve vícero vyhotoveních. A v tom mám ho dvakrát na checklistu a třikrát téhle tradiční modré, takže teď tentokrát už je to po čtvrté. No a to též by se skoro dalo říct o Teuvo Teravainenovi, kterého už mám teda teďka taky po čtvrté. A potom je tady ještě Anton Lundell, což je hráč, kterého si myslím, že už mám tady taky jednou. Je to tak. A nemám ho jenom jednou, mám ho dokonce třikrát, takže i toho mám po čtvrté. A nakonec zase starý známý Sony Milano, i toho už mám teďka asi tak po čtvrté. No, tak byly tady pěkné kousky, ale byly tady i kousky, které se hodně opakovaly. A zbývají nám poslední dva Fed balíčky. Ale protože i tohleto video už má 23 minut, což je daleko víc, než jsem čekal, tak já vás tady jenom takhle natýzuju a na zbytek se podíváme příště. Takže zůstaňte stay tuned, jak se říká, a já se s váma podívám příště ještě na to, koho dalšího tady v těch 650 kartách, které nám zbývají, máme. Budu se na vás těšit do dalšího videa.